Takže zase jsme zpátky, před chvíli jsme tady teda na YouTube dali to naše video, jakože to, a teda teďka bude info video, mezitím něco řekni, já to tady rychle se píšu. Tak jakože info video, to jsme točili jakože předtím, nám bude jako jaké videa budeme točit a tak. Kde nás můžou zastihnout. Kde nás můžete zastihnout a jakože takhle, jo. A jako, tak asi Klára tady zatím něco napíše, nebo co tam napíše, nevím. A můžeme asi začít, budeme moct asi začít, jo. Takže to s náma zase není, říkali jsme vám to předtím, prostě ona je babičky, jo. Jinak se jí to dneska nepovedlo. Prostě jo. Tak. Protože Danka, ale bude to někdy s náma v takových videích, jakože třeba dneska, nám to myslím nevíde s ní, ale někdy jindy jo. Takže to tu teda mám napsané, jako je toho zatím málo, poněvadž to bude jakože rozjíždíme. A teda první věc, co byste mohli vědět, že nás můžete zastihnout na Asku pod jménem teda Claire Vicky Danus. Ona jako Danus, ona se to nějak začalo líbit, tak jako Danus. Pak teda na Facebooku, ale ten nemáme zatím společný. Budeme se chystat udělat i facebookové stránky, podle toho, jak nám to půjde tady. A to máme teda Facebook na svoje jména, to napíšem do popisku. E-mail máme clairevicky@seznam.cz, poněvadž nám to nešlo udělat s Dančou, tak máme jenom tyhle ty dvě jména. A na YouTube nás teda můžete zastihnout jako Claire Vicky Danus. Jako ona chce, tak to její vysněný jméno je jako... Tak jo, poněvadž Danus a jako, já nevím, proč se jí to líbí, nevím. No tak prostě víte, jaká je Danka, Danka je taková prostě, To, co si vezme do hlavy. tak to se jí prostě musí líbit. No, takže to bude asi celý info video a asi čauky.